Takže nazdar lidi, bych vás chtěl uvítat u mého dalšího videa a dneska to bude zase ze hry Agar.io. Tak můžeme začít. Žádný moc další pokrok, žádný další nový level, prostě žádný nic moc novýho. Tak. Utíkej, kejku, utíkej. No. Docela... Můžete mi když tak napsat pod video, jak se hodně těšíte na Vánoce. Protože já příšerně moc. Já se těším na Vánoce strašně moc prostě, no. Tak, on tady sežer někoho ještě? Ne, tam nechoď, tam se to nelíbí. No vidíš, já jsem přežil a dogany. Tak. Hungry Cell. Jo, to... What the No prostě. Už jsem vlastně dlouho nehrál na týmach. Dneska mám docela dobrou náladu. Zrovna teď jsem dotočil video z Happy Wheels. Nevím, jestli ho vydám, ale jestli se na to bude rád dívat, tak jo. A to platí u všech videí. A jenom Minecraft asi moc točit nebudu na svým kompu. Protože když pak začnu natáčet, tak z těch mých 40 frameů stanou 3. A kdo chce 3 FPS na natáčení, já teda moc ne. No a takhle to prostě je, no. Takhle ten Minecraft nebude asi. Možné pak my vlastně pak dostaneme nový komp. No ale to je až za několik měsíců. Ale po těch Vánocích by se mi asi mohlo vylepšit vybavení na natáčení. A to jako myslím jenom to vybavení. Protože možná dostanu nový sluchátka a dostanu mikrák. Tak nevím. Ťuk, to sedí. Tak. Sony. Ťuk. Já jsem chtěl sníst ťuka. Ten. Hele. Nevypadal divně. To byste nevěřili. Já jsem chtěl Tyrio normálně. Normálně tomu byste ani nevěřili. Protože já v Minecraftu cheatuju. To se nesmí. A to ještě k tomu na svém světě tam nejdu. Házím. A co? Hello. Hej, stejně jdi od něj pryč, jdi pryč. Ha. Se nevychytal. Nick. Házím. Koho? Nebo co? Tak ne. Já už chci někoho sníst, ale tam toho ne, ten je moc velký. Hele, X-kovi se to nějak laguje. A nebo je to bot.
No, co já stejně s ním. Gula jako gula. S tím nic neuděláš. Tam dobrý. Čau. Čau týpci. Nazdar. Mě užrali. Jo. Ne, ten byl docela malý. Malá gula. Špatná gula. Když je gula malá, tak je špatná. To ví přece každý. Proč ne? Ne, jděte pryč, nazdar. Je sakra pryč, ty týpku, jeden fialovej. Ne, jdi pryč, týpku fialový. Utíkaj, kajku, utíkaj. Hele, já jsem větší než házím. Nebo to má být házím? Já nevím už. Ne, ten se mi to nelíbí. Spiderman! Ne, já chci snít Spidermana. Hungliš je zlej. Červená gula se nenechá sníst. Jo. Už jsem zase větší. No spíš už jsem zase ještě větší. Jehej. Tak. Sežer měsíc. Ne, tam nechoď. To je nějaký VSD. Jo. No a gartečka jo, no, to jo. Jupiter King, to nevypadá moc jako, že by to byl bot, ale spíš totální lama player. Ne, škoda, kdybych byl ještě větší. Počkat, házím je 9. největší. Jak to ten týpek udělal? I don't know. Kurňa! Já už tam nestříleju. Protože to se mi fakt jako nevyplatilo. Nerozdělal jsem ho a ještě jsem se s tím netrefil. Úžasný. Mňau. Jo, fuck school. Fuck you. Mňam. Sakra! To se mi nelíbí. Ne. Já jsem to zmačknul. Ne, mě nesníš, to je sranda. Ují, sakra. Ani jídlo. Budu žírat jídlo. Něm. Sakra. No. Já už bych to pro dnešek ukončil a budu se na vás těšit u dalšího dílu nebo z další hry a budu rád za každý like a odběr a tak čus.